vás srdečně zdravím, tady je Radžen Pranapaty a vítám vás v siderickém kompasu na měsíc duben. Duben 2018. Siderický kompas je pořad, ve kterém se podíváme na to, co budete řešit v měsíci dubnu pod vlivem svého slunce, které stojí v jednom ze 13 znamení inekválního siderického zvěrokruhu. Mnozí z vás už ví, jakým způsobem pracovat se siderickým kompasem a jak si doplňovat informace i v průběhu měsíce z jednotlivých pořadů. Někteří z vás došli k tomu, že si vybrali tu a tam pořad podle své chutě. Z nich si právě doplňují ty střípky do věšteb, které publikuji pro ty jednotlivá znamení. Když jsem se ladil na měsíc duben a o čem pro nás bude, tak mi chodilo, že se vlastně podíváme do tématu komunikace, jakým způsobem komunikujeme se světem. A řekněme, že ten výklad, který si dnes vyslechnete, ve vás má vytvořit prostor pro to, abyste komunikovali jinak než doposud, možná víc ze srdce, aby tam nebylo tolik odmítání, aby tam nebylo tolik uzavírání. Možná u někoho bychom mohli říct, že přehlíží určitá pravdivá sdělení, která se kolem něj vinou. A mně přijde, že pro ten duben bude hodně důležité být opravdový, mluvit ze srdce a z pozice otevřenosti, nikoli v uzavřenosti, kde pak bojuju, z pozice všeobjímajícího soucitu, a zdá se, že někteří z vás budou ukončovat velmi bolestivé věci, co se týká vztahů. Že to, o čem hovořím, není nutně, že musím hovořit v klidu a v pohodě, ale že vlastně vyjádřím konečně i to, co mě jako příkladu bolí. Já bych siderický kompas pro měsíc duben přirovnal otevírání konzervy, ve které ještě nevíme, co bude. Ale víme, že bez otevření té konzervy to nezjistíme. Pro někoho to bude takové to otevírání nožem a pro někoho z vás už třeba skutečně tím otevírákem, v závislosti na tom, jak daleko jste se vzdálili své vnitřní pravdě, jak daleko jste od té otevřenosti, nakolik je tam pravda, odpuštění a nakolik tam proudí kvalitní komunikace. Já cítím, že takhle to stačí. No a teď už si užijte svůj výklad. Střelče,
Když jsi byl malý, tak to byl někdo, kdo tě velmi inspiroval. Kdo byl pro tebe Bohem. Kdo byl pro tebe zdrojem věčné inspirace. Věřil jsi, že se vaše cesty rozdělí a že něco z toho skončí. Věděl jsi, že to bude brzy minulostí. Cítil ses milovaný, ale také opuštěný. A dnes, když víš, že máš vše, co potřebuješ, tak se stavíš ke světu s větší odvahou. Pojď. Ty, který zahálíš o samotě. Ukážu ti přátelství, skutečné přátelství s někým, kdo je stejného pohlaví. Ukážu ti lásku, která nemá hranic. Nenechám tě stát ve své velikosti o samotě. Vytáhnu tě z neustálé práce a z oddanosti něčemu, abys jednou mohl třeba prožít to, o čem tady mluvím. Cítíš to? Tu hroznou chudobu. Tu hroznou tíseň. To neštěstí. To osamocení. Vnímáš teď, že potřebuješ vědět víc. Jak by ses cítil, kdyby si odjel na nějakou cestu, někam daleko? A kdyby ses tak cítit mohl, změnil bys? Přístup ke své inspiraci a k tomu, co ti chodí ve svém životě. Odevzdal bys? Takovou nadřazenost nad svými touhami a přáními a inspirací. Měl bys k tomu dost sil a odhodlání. Dokázal bys mi pomoci osud přemoci. Věřím, že na cestu se vydáš, když budeš mít tu představu. Nečekej, až tě někdo k cestě vyzve, až tě na ně cestu někdo přizve. Vždy máš šanci přivonět si k životu. Jsem čisté, vědomé, bdělé, mladé, že vím o tvé schopnosti milovat, oddaně milovat přítele. Vážím si toho, co právě teď děláš pro lidi okolo sebe, kteří tě obdivují, mají rádi, kteří si tě váží pro to, kdo jsi. Vážím
Vážím si toho, co právě teď děláš pro tyto lidi. Jsi milující. Neskutečně milující. Klaním se tvé odlišnosti, jinakosti, tvé vůni, stejně jako tvé pokoře. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra, Giri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlém, Šulcová, Iveta, Svorenivá, Zdenka a jednorázní patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerhová, Helena, Důvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frýdecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mózešová, Libušán, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razmová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Veruše Bachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Kata Anna.